Ahoj, lidé dobří. Dnes budeme mít bílou klobásu. Já si ji potřebuju rozdělit. Na tři díly. Tak. Zatočím. Propíchnu. První je hotov. No, na tebe jsem zvědavá, jak se budeš chovat, až se budeš smažit. No. Tak. Máme namotáno, připraveno, budeme obalovat. Jdeme balit. Mouka. Vajíčko. Strouhanka. Mouka, vajíčko, strouhanka. A poslední
Maar ook vajíčko. Strouhanka. Tyhle dva schovám na večer, to dostanou ti dva čerstvě usmažené k večeři. A já tenhle můžu ukázat hned, protože ten si s ním já teď. Tady jsem si dala vařit brambory ve šlupce. Ty budou mít ti dva večer k tomu ruletikonu. Já si ten ruletikon osmažím a dám si ho s houstičkou. Tady jsem si dala rozpálit pánev jenom s trošinkou oleje pod ně. Tak už smažíme, smažíme. Dala jsem si plotínku na střední intenzitu. Tu prudkou jsem nechala jenom na zahřátí. Tak, teď budeme pomalunku smažit z obou stran. Krásně se nám to opeklo z jedné strany, tak jsem to otočila na druhou stranu a budu se snažit, aby byla taky takhle krásná. Tady je naše smažená bílá klobása v trojobalu. Hele, foťák dostal taky chuť, nemůže zaostřit. Já s houstičkou. A rozhodla jsem se, že těm večer k tomu udělám kaši. Tak, dobrou chuť.